No nic, jdeme na víkendovku, chlapci, jsme zpátky s E-Champs, takže měl jsem teďka možnost pod rukou, pod nohama, pod očima sledovat ty nejlepší top-tier hráče. Otázka, co jsem si od nich jako odnesl, uvidíme. 20. by měla být jako jasná, jo. Máme tu nejlepší, máme ten nejlepší možný útok, který asi momentálně je k dispozici. A nemluvte na mě Messiho fanoušci, nemluvte na mě Ronaldo fanoušci, nemluvte na mě Bapeho fanoušci. Kane a Haaland by měl být nejlepší útok momentálně ve hře a my to teďka budeme zkusit. To se poserete. Poprvé v mém životě. Říkám ty vole na takovýmhle eventu prostě musím. Já musím ty vole takovým nůbičkem draftovacím ty vole. Otrok? No to já jako jsem, no dá se říct. Pak se díky tomu jako zraňují hráči a tak podobně. Nebo z toho ani není žádná jako šance nic. Ahoj, prsku, ahoj, ahoj. Jako vy jste neuvěřitelně dropnuli ty vole dolů jako fanbase, vole. Hezký ty vole, 3-0 chlapci, jedna je ve víkendovce, nice. Možná bych se na to měl začít soustředit. No hurá, dívej, ten typek neumí bránit, vole. Offside, 6 metrů, pičo. Jo, tak on to není offside, tak to je neskutečný příběh. Ježiš, mara mě to nebaví, vole. <laughs> dívej se, Huri hejn. Cold, cold, cold. Jsem tady dlouho nehrál, tak nevím. Kamo, co to je? Pičovo, nikdo nebrání nic? Nice. Mhm. Mm to vyhraje si myslím. Stejně z Zemské ligy. dva který on měl by čistě na ten practice. Kámo, s ním jsem se bavil hodně, no, tak my se známe ty vole dlouho. Jsme vzpomínali ty vole na starý dobrý časy, kdy byli na V4 vole, takový prize za tak málo. Ty vole zloděj na jeho životě, vole, co viděl. Dobře, Harry. Obrovská škoda, že to neklo, neklaplo. Co ty? Ten mě hrozně zničí teďka. Hezká, hezká, moc pěkná Harry, moc pěkná. Může být ze strany si ty taky takový jako nepřesvědčivý. United byli na balonu a reálně žádné šance neměli. Kámo, jak mohli být na balonu, když jsem viděl tu sestavu? Dobře, Harry. Chechtič, čau. No hele, jsme zklamáni samozřejmě, ty vole. Ty medaily jsme chtěli dovést. Ale jako příjemný, strašně jako... No, tak tyhle zrovna to nebyly, protože on je jakoby na půl turek, no, dá se říct. Na český jídlo se nás ptal ty vole, tak jsem mu ukazoval svíčkovou. No a zjistili to, až to bylo, až to bylo over, no. Je to teda jako dlouhý formát furt, jo. Nebo... Ligy z Evropy tak ti výherci a u některých vícemistři kvůli... Jako by to jméno mi něco říkalo, ale nemohl jsem si vůbec vybavit ksicht. Bra. Jestli to ještě placená evoluce, tak bych třeba na to kašlal, jako upřímně. Ty ten deal byl pro mě úplně takový nevýrazný tam. Já jsem ani neměl moc jakoby prostě sledovat ty jeho zápasy. Já vím, že on tam byl na streamu, ale my jsme v té době, myslím, taky hráli. A kámo, on hraje nějakou jinou formaci. On hraje 4-4-1-1, myslím, ten Johnny. Ale je to škoda, no. Je to škoda, chtěli jsme to moc, vole, ale A ten Ken zakončí všechno v tom vápně. Už tam nebylo moc men, jako který by tam nějak extrémně chyběli. A teď už mu to tam padlo. Nic. Ale byl se tam podívat ten Vergangův coach, no. Ten tam byl. Iči. Co budeme dělat jako? Jako kdyby tam Vojtyňo přivezl Enza na koni. <tějí> <tějí> hm. Jo, Kamo, co to má za tým? Reálně bych ten tým vole zasral do SBCčka, vole. Prostě Elister vole. Dobrý, tak má musialu, no, ale nemusí ve střínu a do piči. Jo, jo, řeší se to, no. Jako jediný, co dává smysl, podle mě, tak je to s, to s těma FIFA pointama. Jo, ale Castro teďka momentálně není zaměřený vůbec na JFC. Ten dělá taky už jenom watchelongy a otevírání kartiček. IRL. Takže to, že se někdo jakoby domluví a semkne se, že se nebudou kupovat FC pointy, a já jsem absolutně pro. To bojkotovat. Kane? Make Jugador, Harry. Make Jugador jeden pan Peca. Čau, Freaku, čau, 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 pane. Nemůžeme, nemůžeme vinit hráče, musíme vinit vývojáře a vinit, vinit, hru, je to prostě meta. Ani trošku se mi to nelíbí, kámo. Zápas jsem nechtěl zapínat zápas. Všichni lajkos, protože to je největší cold fotka, co jsem kdy měl, volám jakože vinu. Make jugador, make jugador. Ty vole už dlouhý roky. Bo ne, že bojkutuju, ale... Dokážu si tu hru užít i jinak, vole. Shareplay, aby to za mě odehrál. Děkuji to čas, děkuji, děkuji, děkuji. Jako Encanto říkal, že se mu taky líbí tady ta barva. Bro, i se Nike Tech? Deficit, že jsem moc nehrál, no, Josefe poslední dobou. Šuu. Jako Nuna mendé, že bych možná ty vole neto. To bych nekřičel, já bych potřeboval jako Eločka, já potřebuji fullbacky, no. Ale tak top tier fullbacky tady nejsou, ne? kámo, tak tahle hra, vole. A počkej, jak celý týden, vole. Ve čtvrtek jsme se viděli z Red Bull Sphere Areny, ale ty jsi měl asi něco lepšího na práci. Je svět? Je, yeah, yeah. A tak samozřejmě tam jinej, je tam, jsou tam prachy v tom, že? Kámo, díte. Kámo, díte do mrtky, vole, skurvenci, vole. Ty emoce. flasino sorry, 0506 byl poslední lema, kde byla Sparta, to ještě víc, ty pičo. Kamu, tak to je téměř 20 let, no. Dej mu to pryč, chudákovi Flasínkovi, vole. Jsme se týden neviděli. Musíte mě požehnat, ale v chatu uh, nějaký dobrý půl. Já absolutně nevím normálně, jako kdo tam je, jo, v těch pikách. Fakt jako nemám poprvé přehled. Jak jsem byl v tom Londýně, tak jsem ztratil přehled. Players Pico se číslo jedna. Hmm. Hmm. Tak tohle je neuvěřitelný výběr. Je. Tak player s číslo dva. Mm. Mm. Že jako stoprocentně. A, a, a. Slavíme. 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 Kámo, já to nevěděl, že tam je zase ta kato to. jste mě nemohli říct, já to nevím, já jsem byl v Londý. Kámo, já zase budu vypadat jako úplný trotl. Co to stojí tady ty věci? Jo, počítadlo, počítat, Jsme, jsme půlnuli dvě tocky, že? Takže 38. Kód, Lukas Podolsky, kód. Kámo, ty staty? Kód. Kód, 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 kód. A rozloučíme se, chlapci, tím nejlepším možným pekem. To není ten topek, ale je to ten topek. Balíček tří hráčů s Team of the Season League One. Ale, ale, putain, fils de pou. Ale, ale no, Na. No. No. Tak a vyjde Donnarumma, dívej. Dívej, Donnarumma. Donnarumma. No jasný, já vím, že to je Donnarumma. Ani mi to neříkej, kam ani mi to neukazuje. Vím, že to bude Donnarumma. No a to je to ještě horší. Lemelu, ne, de Castillo. Pane bože, co to je za hráče, kámo, v té League One. A to je hrozný.